Ahoj, tady je Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u chytrého věštce. Já už si tady míchám kartičky a uvidíme, co nám budou chtít dneska povědět. Ještě mám chvilinku míchat. Dobře. Neúspěšné obchody, téma neúspěšných obchodů. Mi tady lítá teď nějaká muška. Neúspěšných obchodů ve smyslu, tak jsem vložil nějaké úsilí, tak jsem vykonal nějakou cestu a stále jako nepřichází odměna. A já teď jenom čekám a připadám si, že jsem udělal někde něco špatně. Nedostává se mi té odměny. Protože je to obecný výklad, tak to může být, chodím do práce a třeba já nevím, už 2 roky, a stále žádný posun. Nikdo si nevšimnul toho, že tady poctivě pracuji. Nikdo mě za tu práci nepochválí nebo mě neodmění. Stejně tak podnikám a stejně nemám dojem při investici času, peněz, té práce, nemám dojem, že bych získával nějakou odměnu. Po vztahové stránce by to bylo velmi podobné. Tak jsem investoval tolik času do nějakého vztahu a i když tam nebylo nějaké velké očekávání nebo extra velké úsilí, ale bylo to takový vytrvalý jakoby vánek z mé strany, tak zůstávám sám, ať už se jedná o partnerství nebo o kamarádství, jo, že to je ve všech jako oblastech. No, takže mi chodí co s tím. Tadyhle je vidět, jsou tady 2 karty, které odkazují k nějaké společnosti. Na rozdíl od těchto karet, kde máme po jedné postavě, tady máme vždycky někoho s někým. První karta je skutečně o společnosti. A druhá karta je o nějakých cestách, pracovních cestách, o práci obecně. A mně chodí, že i když se ptám na to, co s tím, tak vlastně mi chodí, no s tím nemůžeš dělat nic jiného, než opět čekat a pozorovat to, protože to okolí, ti lidé, ať už je to po pracovní stránce nebo té vztahové, jsou rozptylováni, zaměstnáni a není tam z jejich strany teď jakoby čas na to se ti věnovat, ti dát pozornost, tě nějak ocenit. Že vlastně to, co tady je ke zpracování ještě, je pracovat, pečovat, starat se z milosti, ne proto, abych byl nějakým způsobem odměněný. No, dokážu si představit, a konec konců znám to i z vlastní zkušenosti, že dobře, tam, kde se týká těch vztahů, tak to teda rozdechám, prodechám, přestanu očekávat už cokoliv, ale po té pracovní stránce přeci nemůžu dělat něco do nekonečna a dělat to zadarmo. Něco ve smyslu, jak dlouho můžu pečovat, pracovat, ale nedostávat za to náležitou odměnu nebo pochvalu nebo něco. Tak co dál? Každodenní práce a péče. Takže tady se nám to vrací jakoby na začátek. Každodenní práce a péče. Ty karty vlastně vyzývají jako k tomu pokračuj, buď dál trpělivý, ale nikoho nesuď. Nesuď ty druhé, protože ti nevěnují dostatek pozornosti, náklonosti, péče, peněz, odměny. Řekni si, v čem ty se cítíš dobře. Cítím se dobře v tom, že mám práci, cítím se dobře v tom, že teda vydělávám, že jsou nějaké věci dané, že dobře, pokud pečuju, tak jenom tolik,
kolik mi je příjemný a kolik ta druhá strana je ochotná akceptovat. U té péče o druhé tady ale cítím vyprázdněnost. Jako kdyby se tady ukazovalo, že máme svoji pozornost dát třeba někomu jinému. A ta pozornost je tady přenesena k těm, kteří naopak o mě zájem mají. Chce se mi říct pod touhle kartou. Může být ve vašem okolí člověk, který je usměvavý a pozitivní a teď se kolem něj dělají ty skrumáže těch lidí. A on má skutečně na výběr z těch přátel a z lidí, jako který ho obklopují, a taky jsou jeho možnosti třeba omezený. A tam bych chtěl si uvědomit, že já můžu být zářivý pro druhé, tedy já nehledám zářivost u druhých. Já hledám ty, kteří jsou mi nějakým způsobem nakloněni nebo kteří jsou rádi v mé společnosti. No jo, ale když si to převedeme na současnou dobu a zůstaneme teď u vizuálu, jo? Zůstaneme teď u toho krásna. A já tady cítím v tomhle tom určitý aspekt jako krásy nebo zamilovanosti. Ale co když já se můžu stát tím krásným, koho lidé obdivují. Přirozeně, jako kdyby ošklivější mělo rádo hezčí, takže mě se nebude chtít sem hledávat tu pozornost. Takže o čem to teda pro mě je? Jako, co si mám teda jako zpracovat? No, osud. Co je mi dáno osudem? Vlastně tadyhle je neochota akceptovat to, co mi ten osud přináší. Nebo jakou pozici mi osud vybral. Takže je to o přijetí sama sebe, o přijetí své vlastní pozice, o přijetí svého vyzařování, o přijetí mého kruhu. A chodím jako sklonit se před tím osudem a když to udělám, tak mi ten osud přinese nějaké požehnání. Takže největší jako práci lze udělat v té vztahové oblasti. Chodím vytáhnout ještě pomocníka. Jako co by pomohlo mě v tom akceptovat ten osud, otočit se k těm, co méně vyzařují. Je tady čtení. Informace, když mi to chodí trošku jako zahálka, nebrat to jako úkol, no. Nebrat to jako životní úkol. Vždyť se můžu věnovat svým vlastním věcem. Nikdo mě nenutí zářit pro druhé, ještě mi chodí. Já teda nemusím obracet svoji pozornost k jiným. Můžu si žít svůj život, můžu si ku příkladu číst, můžu něco studovat a můžu se oddat té práci. Takže to užívat si svoji vlastní společnost, no. Tyjo, to mi teď připomíná, já jsem byl minulý týden u vody a strávil jsem tam 3, 3,5 hodiny a nechtělo se mi ponořit do téhle energie. Pořád jsem jako koukal, co by mě mohlo rozptýlit. Kdo by mě mohl rozptýlit, ale nikdo tam nebyl přirozeně, byl jsem tam sám samálkou. Ale bylo to tam pořád, jako kdybych potřeboval zvnějšku, aby mě někdo bavil. A tady ta karta říká, ne, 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 buď ty sám pro sebe tím, kdo sebe baví, naplňuje. A možná to je o tom, že nemáte tam to, že byste si mohli vzít knížku a mohli si sednout do rohu a číst si, ať už v kavárně, nebo u vody, nebo kdekoliv jinde. Může tam být důvod v tom, že jste zahlceni jako informacemi, že chcete odpočívat. Ale co vám brání potom jako ponořit se do toho odpočinku a pustit všechno vlastně, co je zvnějšku? Když to pustíte, tak se to vlastně celé uvolní. Když se to celé uvolní, může se něco pohnout kupředu. Ať už v té práci, anebo v těch přátelstvích, nebo vztazích obecně. Tak takhle vyjevily kartičky, no. O čem přemýšlet, co říkáte? Já aspoň asi přemýšlet budu, jak mi to tak chodí. Tak jo, a my se uvidíme příště.
pa, pa. Thank you.